a miliardy padly na tyhle rádoby psychologický keci. Teď neposlouchejte, protože to řeknu jenom jednou. Přišel jsem tam do kabiny a najednou vlez na mě takový obr, jo. Ten rváč, ten největší rváč. To kolik má? Má 2,10 m, jo. 140 kg má. Takže to bylo hrozně, jsem říkal, tady nemůžu v životě hrát NHL, ale jestli takovýhle jsou všichni, tak nemůžu hrát. No a potom mi řekli, že to je ten největší, že to jsou ty rváči, jo. Takže takový nejsou všichni, tak jsem se uklidnil. Ale já jsem vlastně byl zvyklý tady skladno, že hraju pořád a chtěl jsem hrát pořád i tam, najednou se mi přestalo dařit a co jsem v životě neznal, co to znamená. A byl jsem tam sám, s kým jsem se nemohl poradit, rodiče byli tady v Československu jedině po telefonu. Takže se stávalo, že jsem mi brečel a říkal jsem tátu, že chci z domů, že už tady nechci být. Vlastně když vy tam přijdete, je vám 18 let, vy tam přijdete a vlastně berete ten chleba, berete jim tu práci a berete jim ty peníze, které vlastně oni mají dostat. Takže nikdo není šťastný, že vy tam přijdete, a to je úplně normální a to je všude v každém zaměstnání a vlastně vám nepřeju, no, jako všude, jako tady v Československu, v Americe, v Kanadě, to je všude na světě. A teda vidíte, že ak sa človek chce mať lepšie, tak musí robiť niečo inak ako ostatní. Ak sa chceš mať nadštandardne dobre, nemôžeš robiť v štandardnom zamestnaní. Ak stále budeš robiť to isté, stále budeš dostávať to isté. Ak chceš zmeniť výstup, musíš zmeniť vstup. A ten s tím KFCčkem, čeho si suneme často do hlavy hodně, tak ten taky objížděl s malým grillem a hele masičku, hele ve strumance, co? A vypadně mě jen guláš a půl kukuřici. Fór je v tom, že když to přestanete zkoušet, tak se to fakt jako nestane. Spoustu těch chyb, těch průšvihů, bolesti a prostě utrpení děláme jen proto, že to prostě líp neumíme. Že jsme to fakt líp neuměli. Takže jako bičovat se za týden, ty, ale kdybych na tu zkoušce řekl tohle, kdybych u té zkoušky, to je zbytečný. Prostě jste to neuměli. Nevěděli, necítili, neznali. Zapomeňte na to. Jo, tohle se nemělo stát. To se mělo stát, proto se to stalo. To byla výchovná lekce. Smyslem života je se učit z těch věcí, které právě neznáme, které trochu bolej, které trošku jako musíme objevovat. Jinak to bude furt stejný. 90% z vás si typu, že to nikdy neudělá. Dokážeš to. Dokážeš. Takže asi tak. Život je o rozhodnutích. A jaký rozhodnutí uděláš, takový život budeš mít. Se musíš rozhodovat každou vteřinu, každý moment se rozhoduješ, nalevo, doprava. A pro mě dopředu, dozadu, každá sekunda je nějaké rozhodnutí. Recept je jednoduchý. Nejdůležitější je zdraví. Ale teď, ty jsi jedničku. Hele, nevěř, když ti někdo říká, že něco nezvládneš. Úspěšný člověk je pro mě ten, který je uvnitř šťastný a hodný. Ne člověk, který má víc Ferrari. Ne člověk, který má víc pozlacenou jachtu. Já myslím, že tak, jak jsem o tom mluvil, už možná začínáte trošku tušit. Tohle je možná klíč číslo jedna, pokud chcete uspět, pokud chcete být úspěšní. Dokážeš to. Dokážeš. Já vůbec se necítím, říkám si, já už bych přesně tam nic neudělal, ale jsem strašně unavený, jak tam pošlu radši někoho jiného. Kdyby to řekl tohleto Američanovi, tak ten tam vlítne a dá tam ze sebe vlastně ještě víc, než on má na to. To je vlastně ten rozdíl mezi jim a tím Američanem, nebo vlastně jiným povahám. Nevím, co se stane a co bude, ale rád bych tady byl. Já jsem jednou řekl, že chci být nejlepší na světě a já pořád na tom trvám. Je to, možná se mi to nikdy nesplní, ale je to vlastně takový můj cíl. Být jednou nejlepší na světě. Aby vlastně ty lidi řekli, že on tenhle ten rok byl nejlepší na světě. Potom už končím.